Me and my monkey. Za prvý vlasy mi plápolají ve větru jak kriplovi. Dělám, že tomu rozumím, že dělám, že vím, o čem mluvím. Přitom vím úplnou piču. Mám holoubek v nose, ho si dáš prdel, ty. To by mohl říct dřív, ty vole. Co mám dělat? Protože, vole, já nechci být dospělej, nechci řešit úřady a tyhle ty hovna. Vole, pokuta se, pokuta tam. Tamhle si nezaplatil tohleto a tamhle. Tady nemáš správný údaje, ty kun... Smrde! There's something about the way you say my name.